Как знаешь? Fuzzy. Já vidím. Já jsem se jenom zapomněl vypnout mikrofon. Zapnout mikrofon. Ono to nevíde. OK. Takže co? Dej si všecko před. Dej si tam s gargoylem a běž no, o jedno poličko vpravo od kentaurů. Jako vyloženě k ním, aby se chránil. Předně, ještě před. No. Neměli by dojít, střel do nich. No, to bude cajk, hele. Můžu udělat ty sám, člověče, možná ani nemusíš radit. Tak, bez vám. Dobrý, bezhledný. No, perfektní. No, je to. Gazíbo a... Není tak. A už si jdeš do jednou armádu, vykup co můžeš narychlo. Židry. Kentaury. Ne, ne, to bych se nasral. Jesus. Propustit. Griffiny. Gargoyle. Výborný. Perfektní. Jej, hraju, jsem na tahu! Asi půjdu... Co dělá ten zelený furt? Já se podívám. Počkej, a ten zelený to je... To je ten hajzl? Nebo ten byl žlutej? Ten hajzl je žlutej, ten chcípák je zelený, ten slabý. Ten asi ty draky nemůže za boha porazit. Ty se nesměj, ty se neporazil taky. Já jsem do nich totiž nešel. Právě. Musím no právě. Tebe. Ale já jsem nesním tobě. No ale když to tak bereš. 15, 5. Jej. Takž. Jednorožci, proč ne? Jo, mám teď vlastně obrovské množství peněz, protože mám dva zlatý duly. Jsem si zabral ten jeho dole. Pojď si jeden z nich zabrat. Jestli no, chceš. Ten nahoře. Klidně. Duchové jsou úplně hnusné. Za chvíli bude po 11. Překvapivě. Fiu. Viděl jsi, jak se dělají boje, jo? To u mě přesně. U mě já jsem měl bezestrát boj. No, a skoro taky. Skoro. Ale kdybys to udělal trochu líp, ale s těma griffinama to tak neudělal, než když bych pár postřílel, tak by se měl úplně bezestrát. A srát. To je jasné. Čekat, nakoupil jsem si jednotky, 400 zbývají asi jo. 250, ty jsou vykoupený, nezbývají. 500, dva trpaslíky. Trpaslíci jsou potřeba, přidávám to. No vlastně jsme tady. Jestli toto je, myslím, že to přidává si ucho, že? To přeště, jestli chceš na hlas. Alongside the remains of a burned witch alive. Já jsem myslel česky, protože někteří lidi tomu nerozumí třeba. Approaching the corpse with caution. To your inventory. To je caution. Caution. To tak říkám, caution. Caution. No, ok, přeložte si to sami, buzeranti. Chci tak. Ale to je jenom text, to získá, že jsi našel. Tady je to přesný. Jo, to je to sílu kouzel o 3, počkat, takže ty máš sílu kouzel 10. Takže jestli máš blesky, tak myslím, že docela solidní zásahy budou dělat, takže používat ty kouzla, kdy budeš moc. Vidíš někde blesky?
Tak pojď do mýho hradu. Se nám rád dostal, když by ty tahy nebyly takhle krátký. Aha. OK. Tak teďkom s tím svým hlavním běž do... No, do prdele tak akorát. Máš do, ty už nemůžeš jít. Gazebo si bral? Ano. Tak příště běž do toho mlejna, třeba dostaneš drahokamy, aby si konečně mohl koupit drahy. O, žlutej něco dělá. Kde? Jak dlouho mu to trvalo? Tohle je ta oblast u tebe. Dole kytky na ořech míří, dole kytky na ořech míří. No, já nevidím tvou, to se pak musíme podívat. To je u tebe. Nebo je to tady napravo někde? Tak vidím možná. Se podívám na další. Jo, je to u tebe. Kdy? Horda. Night Shadow. Myslím, že když to ten hrad porazím, tak instantně jsem vyhrál. Vím, že výhra se nebude připočítávat jenom tobě i mě. Nečekaně. Nemyslíš si, že když to hrajeme sice proti sobě spolu, tak haluzácky? Říká to jeden. Stejně až porazíme všechny ty počítače, tak se spolčí proti mně. To bych ho nesměl znát. Hele, to je zajímavý nápad, to bychom mohli zkusit. No to ani náhodou. Jsme to jednou tak dali, takže... Ne. Teď jsem řekl, že na to serem, no tak říkáš, že ne. No, právě. Ty jsi takovýho. Tak to tak tě mám jít dobít. Já jsem řekl, česky. Šel po tobě. Co tady ty díry v té zemi? Nevím, počkej, podívej se obrazovku víc nalevo nahoru, o něco málo, podívej se. No, tak. A už vidím, kde je artefakt, pozor, zpátky, levo. Já se podívám do té druhé, já ti přesně řeknu pak, kde je. Vidíš tam vlevo nahoře takový dřívka na zemi? Tak, mezi tím a mezi nějakýma kytkama vpravo dole. Nebo níž. Tady jako? O něco níž, posuní obrazku, o něco vpravo dolů. Tam byly ještě nějaký další kytky. Někde dole by ještě měly být jedny a mezi těma. Čekej, tam nevidím. A vidíš, jo, takhle, je trochu vejš. Víš, jak jsou tam ty... Tady jsou ty kytky a tady jsou ty stromy. Kde by to mohlo být? Kam by to mohli dát? Podle mě. Vidíš, jak je ta voda uprostřed, teďkom animovaná? Nebo tahle. Tak někde kolem tohoto, já ještě projdu ty další obelisky a pak ti to asi řeknu přesně, jestli tam budu mít křížek, jo? Ale řekl bych, že třeba pod tím, nebo jedno políčko vlevo, že by to klidně mohlo být. Nebo je to o něco níž ještě. Říkaj, můžeš se podělat o něco níž? Podělej se o něco níž. Ještě to tam vidím další toto. No. Víč. Ale to klidně mohlo být. Uvidíme. Já jdu do mlejna. Já jdu do mlejna. Pak mlejna. Ty do ale... Chobotňáku. Mlejna. Dočas na vrstu. Mlejna. Tak, fajn. Hraj. Ale vidíš, on zautočil na tebe, protože věděl, že ty jsi větší sráč. Spíš viděl, že mám prázdný hrady a že mám hrdinu fuč a nesmí nedověděl, ale on jde na tebe. Pojď jde naproti. Atlas. Zaunc. Super, toho bych mohl zabít, ne? Vole, má hordu kušníků. Hordu velkou, kde to nabral? Hordu. A má zaundy goblinů. To je myslím, že 1000 a víc. Ty vole, to je hustý. Zaundy. Zaunc. Ty vole, to si vidím poprvé v životě. To je úžasný. Tam jako z, jo? Jo, zaunc, ano.
myslím, že nic víc nevymění. To je vpravo. Nebo házet to nebudu. Ahoj kamarádi. Však ti půjdu na pomoc, ale ty bys ho měl zvládnout. Neměl by být namakaný. Je to jako narcista. Piu. Ty vole, já vidím furt to samý snad. Čekaj, to samý snad. On ho zabil. Koho? Tady byly paladinové, tady byla stupa pár paladinů, on to sundal. A do prdele. Nechceš si pomoct? Já jsem to zrovna chtěl ten artefakt. Já jdu na ty troly, co jsou tady. Je to půla, tak to ulož. A už mám končit? Asi jo, je to půla. Je to půla, je to 15 minut. Můžeš se mnou ukončit nahrávku. Zítra mě ve škole, asi zítra ze školy vyhoděj. Budu muset uploadovat Half-Life'a, Heroes'e. To přiletí ředitel, já tam koukám na po videa a celý se mi to seká. Počkej, já ti ještě dám jeden tah, ty dojedeš ještě jeden tah a uvidíme to. Proč vždycky nemůžu začínat já tím tahem? Protože proto. No dobře, tak já to uložím teď. A se nebudu začínat tahem. Takže 19, takže 20. Ty fala. To už je 19. 20, tak to tam napíšeš. 20. 20. 20. Pamatuji, jsi tam 20. Už napsal LPC, ale jenom 20. Už jsi tam šlo celý. Ne, to já píšu, já tam mám napsáno LPC 20. Chybí mi to. Já se zrovna, jak napíšeš 21. Já taky. 2 je 1. 2. Nebo 24. Ne, 2 je. 2 je. Napíšu. Typo. Pamatuj si to, jsme na 20. Co se všechno schumelí mezi dvěma manželi? Pamatuj si, jsme na 20. Ano. Slyšíš mě? 20. Tak jo, loučíme se s vámi zase jednou. Volem naschledanou. Příště. Keci. Dosovský keci pl- keci plky. MS dospadnul. Všechno to padá. Proč? Tak jo. Bohem po druhé.